Pořád jsme ve Varech a koukáme na skvělý filmy a posloucháme báječnou hudbu. Dobře, tahle hudba to není, ale viděli jsme báječnou hudbu v kině. Viděli jsme film Kneecap, tedy průstřel kolen, něco, čím trpím zrovna já, ale nebojte se, pořád mě to nebrání tomu, abych se koukal na významné bijáky. A jedním z nich právě Kneecap je, samozřejmě to festivalové prostředí tomu filmu extrémně svědčí, protože je to takový zároveň umělecký snímek a zároveň mega feel good. To znamená, je to vlastně taková komedie o partičce hip-hopový z Irska, která fakuje Brity a snaží se dělat hudbu podle svého gusta. Je to, myslím, že krásně odžitý, krásně napsaný a je tam vidět takový to srdíčko. Fakt jako vidíte celý ten kinosál tepe s těma hip-hoperama a říká si, u tohohle si cítím opravdu dobře, ty kluci za něco bojujou, skládají hudbu, dávají do toho prostě všechno ze sebe. A je to takový ideální kompromis mezi tím uměleckým flákem a tím komerčním flákem. A kino tleskalo, režisér měl hroznou radost. A my jsme se cítili dobře, že jo, Milane? No, přesně tak, já jsem se taky cítil dobře. Přesně jako teďka při tady té hudbě, jsem rád, že to akorát začal, když jsem to začal mluvit. Já mám rád, když mě Karlovy Vary vždycky přinesou nějaké překvapení, když zajdu na film, o kterém nevím vůbec nic a pobaví mě svýma nápadama a svou energií, ale to tady tu pozici právě zatím udržuje Kneecap, který je fakt strašně dravej, strašně napušený tím srdíčkem, těma nápadama, tvůrčím nasazením, sebevědomou režií a hezky to kombinuje tu náturu těch rapperů s nějakou messagí kolem udržování původního irského jazyka, což mi přijde, že scenaristicky to tam je hezky dotažený, skvěle to funguje, skvěle tam fungují vedlejší roličky, mezi kterými kruje Michael Fassbender. A hlavně mě bavila ta úvodní trojice, která na to, že to jsou neherci a že to jsou skutečně ty rapeři, kteří normálně jenom rapujou a fetujou, tak tady si to neskutečně dávají, mají geniální chemii, geniální komediální timing, a vlastně budu rád, když si to někdy pustím znova. Tak ty. Já? Ono je hrozně snadný, aby se ve Varech líbily tyhle ty živelné filmy. Jo. Protože v záplavě těch věcí, kde lidi jako chodí smutně někde v Indii a nic se tam neděje, tak je hrozně snadný, aby se líbil takovýhle film, kde se děje pořád něco. Tohle je prostě nabušený jak sviň. Tohle je taková jako celou dobu řežba, jak po té formální, tak po té příběhové stránce. Po té formální je to takový jako utrženější ze řetězu, protože jak se tam pracuje s kamerou, s hudbou, se střihem, furt se tam fetuje, furt tam jsou nějaký bradavky, nějaký různý tekutiny a to je prostě nádhera v těch záplavech festivalových dramat. Ale i po té příběhové stránce je to fajn, protože to vlastně kopíruje takovou tu klasickou šablonu. Často se to spojuje třeba s Trainspottingem, protože je tam takový ten klasický příběh, ta potřeba vymezit se vůči něčemu, ta potřeba jít proti tomu establishmentu, tady konkrétně třeba proti Britům, ale vůbec proti dospělákům. Já jsem třeba vůbec nevěděl, že existuje něco jako irský jazyk, ale pokud ty reálie neznáte, tak to vlastně vůbec nevadí. Furt je to nabušený jak sviň a i když to neuvidíte na festivalu, ale v běžné distribuci kdekoliv jinde, tak je to prostě pecka. To znamená Kneecap na ČSFD 88%, rozhodně si na to zajděte někdy na Šarivary nebo do kina. Je to film, který je zábavný a v tomhle směru vlastně důležitý, hrozně vás rozveselí a řekne vám přitom něco důležitýho. Je tam Jessica Reynolds. Jessica Reynolds, hrozně krásná herečka, která má moc hezké sexuální scény. Takže se nedivte tomu, že Ondra Mrázek, Dude, tomu dal 5 hvězdiček z 5, protože jemu opravdu nestačí málo. A režisér sympatický Rich Pepiat si tady, myslím, udělal nejen ve Varech moc hezký antré a budete si na ní dávat pozor. Uvidíme, jak z toho bude kultovka nebo legenda, ale my vám to můžeme jenom doporučit. Těch 88% času podel samozřejmě je festivalem trošku vyhypovaných, protože lidi chtějí se bavit a chtějí zároveň slyšet takový ty důležitý věci velice snesitelnou formou. Není to určitě jako nějaký mega umělecký kousek, nějaký to
rizí, kvalitní, noblesní umění jako Substance. A přesně tak. Ale stojí to za to, takže rozhodně si to najdete a Fasy vás tam taky potěší. Takže jděte do kina, bojujte za irský jazyk i za český jazyk a jeho zvukomalebnost a užijte si kvalitní kinematografii.